to téma naše dnešní separace, oddělování se, získávání autonomie, nezávislosti ve vztahu s mámou a ve vztahu s tátou, ve vztahu s oběma rodiči, se vlastně té potřebnosti a té fantazii o tom, co by se mi mohlo stát, kdybych byl bez mámy, bez její ochrany, bez péče lékařů, rodičů, co by se mi mohlo stát v této situaci, je to téma vlastně přímo vázáno na to, co by se mi mohlo stát, kdybych nebyl závislý na té mamince. Jo? Kdyby mě ta maminka nechránila, nepředvídala nějaké problémy v mém životě, neléčila prostřednictvím lékařů moje neduhy, moje problémy. Co by se mi mohlo stát v situaci, kdy já sebe vnímám nedostatečně, invalidně, zranitelně, více potřebně, než třeba můj mladší sourozenec vnímá sám sebe nebo moji spolužáci vnímají sami sebe. A tato představa, co by se stalo, kdybych byl nezávislý na mamince nebo na tátovi, je velmi silná, velmi nevědomá a bývá vlastně příčinou toho, že ty děti se neradi od těch rodičů separují. To znamená, že i v situacích, které by měli zvládnout sami, nebo které mají objektivně možnost zvládnout sami, se spoléhají na nějakou pomoc, na nějakou podporu a naopak, když se jim něco nedaří, tak upadnou do zoufalství, protože nebudou se umět vyrovnat s tím, že jim něco nejde, že jsou málo šikovné v něčem a že vlastně v nějakou chvíli jim chybí ta ochranná náruč té maminky. Separace jako něco, co je žádoucí a co je předpoklad duševní zralosti a zralých sociálních vztahů, dostatečného sebevědomí, sebeúcty, sebedůvěry v tom, že já můžu si věřit v tom, že zvládnu těžkou novou situaci, že se nemusím furt utíkat o pomoc k někomu, nemusím být závislý na někom nebo na něčem. Jo? Mluvíme vlastně i o závislostech na určitých látkách, které snižují stres. Jo? Tak tato představa toho, že já už jsem nezávislý, může být pro někoho buď pozitivní, motivující, anebo naopak zúzkostňující, děsivá, nepředstavitelná. Většina dětí má tendenci vyrůst, nejenom tělesně, ale i psychicky, emočně, protože ten tělesný růst je samozřejmě svázán s tím emočním, psychickým růstem. A je to dané biologicky. Jo? Na druhou stranu ty samé děti mají k tomu růstu i určitý ambivalentní vztah. Jo? To znamená, že nemusí být těmi, které mají nějaké zdravotní komplikace nebo se narodí s nějakou odlišností, kterou ty lékaři považují za nějakou nemoc nebo ji zveličují, nebo vlastně jakoby nafukujou, aby vlastně to dítě furt chodilo na nějaké kontroly a na nějaké vyšetření a měření a vážení a postupují různé procedury. Že jo? Nemusí tyto děti tohleto zažívat k tomu, aby měli vlastně ambivalentní vztah k tomu, jestli mají vyrůst nebo ne. Jo? Čili většina dětí, bez ohledu na to, v jakém jsou objektivně zdravotním, tělesným, mentálním stavu, tak mají k tomu růstu ambivalentní vztah. To znamená, chtějí být velké, chtějí být samostatné, už se chtějí těch rodičů zbavit a ta představa na jednu stranu, že budu nezávislý na té mámě, se mi líbí. Na druhou stranu mě to i děsí. To, jestli mě to víc děsí, anebo mě to víc láká, hodně závisí na tom, co já si o sobě myslím.
Protože když si nevěřím, když se považuji za slabého, neschopného, nemocného, postiženého, tak samozřejmě ta představa je více děsivá. Protože jsem více ohrožený a mám vnitřní konflikt, který se projevuje třeba konkrétně v tom, že takové dítě nás může na jednu stranu odmítat, utíkat od nás a na druhou stranu být na nás strašně závislé a plakat nám v náručí, když se mu něco špatného stane. Je velmi těžké se v tom vyznat, je to velký vnitřní konflikt, kterému není jednoduché porozumět a hodně rodičů tomu nerozumí a říká vlastně tomu dítěti, tak si vyber, jo? Chceš být beze mě nebo se mnou. Hodně dětí si nemůže vybrat, protože mají vnitřní konflikt. Ale ten konflikt se netýká jenom o těch dětí, o kterých jsem dneska začal mluvit, že jsou nějakým způsobem více potřebné na nějaké odborné pomoci, závislé na odborné pomoci. Ale týká se to běžně i dětí, které nemají žádný problém zdravotní, ale které vlastně jsou sami nejisté, nedostatečně si věří a neradi opouštějí vlastně tu mateřskou náruč, i když ji vlastně chtějí vědomě opustit. Jo? Je to něco, co je velmi časté. Proč to říkám? Aby mi bylo rozumět, že chci vlastně se dostat k tomu, aby to dítě se nejenom chtělo osamostatnit na nás, chtělo být na nás nezávislé, chtělo od nás odejít, aspoň když je malinké, do vedlejšího pokoje a pak až do vedlejšího bytu, pak až do vedlejšího města nebo do jiného státu potom, třeba do ciziny, když je starší, do jiných vztahů, tak tomu potřebuje i nás, i toho rodiče. Ten rodič potřebuje to dítě tady v té touze po té samostatnosti podpořit. Potřebuje mu rozumět a potřebuje ten konflikt vyřešit tím, že ho podpoří v tom, aby objevovalo svět samo, jo? Aby riskovalo, aby nevyhledávalo furt naši pomoc, aby se nebálo v podstatě. Jo? To je velmi důležité. Ten proces separace, proces získávání autonomie, který je klíčový pro vznik a formování zdravé osobnosti, zdraví duševní výbavy a psychického sociálního zdraví v budoucnu, tak proto je hrozně důležitý ten rodič. A hodně závisí na tom, jestli vlastně my jako rodiče tomu dítěti tu separaci přejeme, anebo se ji naopak bojíme. A teď jako řeknu příklad, aby to bylo přehlednější, protože asi by bylo nejlepší mluvit vlastně o dětech úplně na začátku života. Teď si vezmeme vlastně situaci, která je úplně běžná, přirozená a která vlastně nastává obvykle v prvních měsících, v prvním roce života dítěte. A to je situace, když to miminko usíná samo ve své postýlce. Mnozí z nás to zažili a dokážete si to představit, tu situaci. Už to děťátko není v posteli maminky a tatínka, už není přisáté na její prst, neusíná tak, že vlastně má v puse její prst, ale je vlastně přeneseno do své postýlky na jiné místo, kde spí rodiče, ať už teda v té místnosti, nebo dokonce do vedlejšího pokoje. A teď si vemte, že to děťátko vlastně zažívá tu oddělenost od té maminky. Jo? V situaci, kdy podle některých psychoanalytiků zažívá pouze jakoby jednotu s tou mámou a představuje si, že vlastně je s tou mámou tak spojen, že máma je vlastně jeho součást. Součást v tom smyslu, že si dokonce jako kdyby si věřilo, že tu mámu si samo ve své fantazii vytvořilo. Zkuste si to představit, myslím si, že to není až taková divná představa. O tomhletom psal a vymyslel vlastně tady tu teorii Donald Winnicott.
No a v situaci, kdy vlastně si myslí, že tu mámu totálně ovládá a když tu mámu chce, tak tam je a když ji nechce, tak ji posílá pryč, tak ta máma najednou nepodléhá jeho vůli. Ta máma se ocitá mimo něho a v něm to samozřejmě vyvolává velkou úzkost. Říká se tomu podle Winnicota anihilační úzkost, čili to dítě může ve své fantazii, to velmi malinké děťátko, může zažívat opravdu velký strach z toho, že zanikne. Jo? Má pocit, že úplně zanikne, když ta maminka není přítomná, protože si ještě nedokáže samo sebe představit nezávisle na té mámě a taky vlastně se nevztahuje k té mámě jako k někomu, kdo je venku, mimo jeho mysl, mimo něho. Jako by se roztrhlo, jo, to dítě tím, že ta máma odejde. A na to ta maminka reaguje velmi citlivě, empaticky a snaží se tam být pro to dítě a snaží se podle Winnicota tu iluzi toho, že jsme jedno, podporovat v tom, že opravdu bude na blízku a opravdu ho kontejnuje, to znamená reguluje ten jeho stres, ten jeho pláč a dává mu najevo, že vlastně tam je pro ně vždycky, když ho potřebuje. Ale přirozený vývoj je, že tohleto ta máma nedělá a neměla by dělat prostě do nekonečna. To znamená, že v životě dítěte přijde doba, o které jsem začal mluvit, kdy už to dítě vlastně usíná třeba samo, jo? Nebo usíná v jiném pokoji. Není tam ta máma pokaždé, když ji potřebuje. A to dítě začne strašně jako zuřit. Jo? Začne se zlobit, protože má ohromný strach z toho, že se mu něco zlého stane. Jo? Takhle je vlastně ten mozek naprogramován. V situaci, kdy už je ale starší, a teď nechci, abyste mě úplně chytali za slovo, ale třeba v situaci, kdy už si může tu mámu představit, to znamená, že v tom druhém půlroce, tak ono si tu maminku představí, jako kdyby tam byla. Jo? A proto je pro něho lepší v situaci, když už ten mozek je na takové úrovni, že si tu mámu může představit, je pro něho lepší, když ta máma tam furt není v jeho blízkosti, protože si může to fantazii, to představou té mámy vlastně jakoby vytvořit první, jakoby symbolickou náhradu té mámy. Čili je hrozně důležité, aby ta maminka postupně to miminko adaptovala na to oddělení, na to první oddělení se, že já jsem někdo, jak jsem jiný člověk než ty a já se neřídím přesně podle toho, jak ty si přeješ, protože já mám svoje vlastní potřeby, svoje vlastní omezení. Pokud se vám video líbilo, pokračování a další díly o dětech, o jejich prožívání a růstu najdete na platformě Hero Hero, odkaz je dole. Prosím, dejte nám like, odběr a napište mi do komentáře, co se vám líbí, nelíbí, případně čemu bych se měl příště věnovat. Mějte se hezky.